Čau přátelé, jdem takový rychlý krátký videjko. Všiml jsem si takový zajímavosti, že tady všude na sněhu je takový žlutej. Co mě teda fouká? To je dobrá. Ty si nám se nenafoukal nějaký písek z pouště. Všude. Dost silně tady fičí, teda. Všiml jsem si toho, když jsem přešel krmit berana. Ale je to všude. Takže tak.